Jsme různí, ale patříme k sobě. Každý člověk je jedinečný a zasluhuje respekt. V Rolničce věříme, že každý člověk má právo prožít život tam, kde se cítí být doma. Se svou rodinou, přáteli a známými. Proto jsme v roce 1994 začali pomáhat dětem a dospělým s mentálním a kombinovaným postižením. Najdete nás v Soběslavi a Táboře. Naši klienti jsou z celého Táborska. Nabízíme sociální a vzdělávací služby. Můžeme své klienty provázet téměř celým jejich životem, od 3 až do 65 let, bez ohledu na vážnost jejich postižení. Snažíme se naslouchat a pružně reagovat na jejich požadavky. Tak můžeme neustále ladit své služby podle aktuálních potřeb klientů i jejich rodin. Co Rolnička umí? Lidem s postižením nabízíme sociální služby šité na míru jejich potřebám. Centrum denních služeb, sociálně terapeutickou dílnu, chráněné bydlení, odlehčovací službu nebo osobní asistenci. Našim klientům pomáháme v Rolničce i přímo u nich doma. Naše speciální školy umí vzdělávat žáky s nejrůznějšími typy postižení. Vlastní doprava je nejlepší zárukou, že jsou naše služby i školy dostupné těm, kdo je potřebují. Naše chráněné dílny a obchody dobré vůle dávají lidem s postižením práci, radost i výdělek. Naši úžasní dobrovolníci pomáhají tam, kde my to neumíme. Stávají se kamarády našich klientů a tráví s nimi volný čas. Vidíme v každém našem klientovi jedinečného člověka, který může s potřebnou mírou podpory dosáhnout svého maxima. Jsme tu, abychom pomáhali. Potřebujeme k tomu vaši podporu. Diakonie Rolnička.